Tak vy jste předvedli dva rozdílné poločasy, bylo to, proč jste dnes vyhráli? Tak v prvním poločase jsme jakoby se nedokázali pořádně vypořádat s tím, jak Příbram hrála. Druhý poločas jsme na ně jakoby vlítli, měli jsme tam šance a nakonec jsme vyhráli. Co vám trenér řekl o poločase na ten váš výkon z první půle? Tak na výkon z první půle jsme hlavně trpěliví, aby jsme nezašli bláznit a nevytahovali se v 8 lidech třeba dopředu nebo tak. No a víc jsme napadali, získávali jsme míče vejš, takže jsme pak měli blíž k bráně a z toho vyústili ten náš gol. Ten gol, okomentujte mi, jak padl? Tak tam byl nějaký závar, vypadlo to jakoby ven z vápna a Pavel Hašek to super doběh a dal tam fantastický balon, prošlo to celým malým vápnem, já už jsem na zadní tyči se jenom soustředil na to, abych to trefil do brány. Trefil jsem to já, možná na třikrát, ale trefil. Potom na konci úplně zápasu, které se ještě mohli inkasovat, jak jste viděl tady ten závar? No tam byl nějaký prohraný hlavičkový souboj, propadlo to našemu stoperovi mezi nohama a pak Filda Rada to úplně fantasticky chytil. Podržel nás zase. Na jaře výsledky, zatím dvě ceny remízy zvenku, teď je výhra doma, tak můžete být spokojeni? Tak začátek sezóny se nám povedl, doufám, že to tak půjde dál.